Mikyři, potkáváme se tady na promítání velkého finále v duplexu. Musím ti pogratulovat samozřejmě k výhře. Tak jaké byly ty tvoje pocity první? Dobrý, byly super. Ono je to 2,5 měsíce zpátky, teda za tu dobu jsem měl často trošku jako střebat, ale je to neuvěřitelný, že jo, jako já jsem, nejvíc jsem si podle mě užíval to, když jsem to postupně jako to zjišťovali lidi v mém okolí, i když jsem jim to teda moc jako neměl říkat, ale prostě třeba kolegové, se kterými pracuju, že jo, nebo prostě přítelkyně to chtěla vědět, tak jsem jí to řekl, a ten jejich jako šokovaný výraz toho prostě, že nechápu, jak se tohle stalo. A já jsem to cítil úplně stejně, no, mě to přijde neuvěřitelný. A už jsi měl alespoň možnost s těmi nejbližšími to nějak oslavit? Neměl, ale budu tady dneska, takže předpokládám, že to budem dohánět. No a když se vrátíš na ten ostrov, tak ty jsi tam původně přišel jako takový šašek, trolil si tam všechny, tak kdy se to u tebe zlomilo? Podle mě se to zlomilo v momentě, kdy jsem zjistil, že bych těm jako kazil hru druhým. Že to, že mě prostě začalo na těch lidech záležet, hrál jsem s nima, nechtěl jsem je prostě podrazit a nechtěl jsem dělat něco, co by jim kazilo hru, no. Takže jsem upustil hnedka vlastně po první kmenovce od tohohle z toho, od nějakých jako divokých kroků a podle mě se tam jako furt se snažil dělat srandu, no, jenom prostě ne dělat úplně jako nepředvídatelné kroky. Ty jsi do toho finále vybral Nikolu. Myslíš si, že proti Martinovi Carevovi bys měl taky šanci? Tak já jsem nevěděl, že budu mít šanci proti Nikole, jo. Já jsem to bral v podstatě jako fyzickou versus sociální hru a Martin Carev prostě sbíral taky vlastně jeden úspěch jako za druhým po tom sloučení. Díky němu, že jo, prostě jsme převezli Martyho, díky němu Tomáš nezískal individuální imunitu, Pirát vlastně taky ne. Takže jako oba dva to byli hráči prostě, který byli silný a vůbec jsem nevěděl, jako, jak to dopadne, takže, ale pro, za mě to nebyl úplně výběr, že bych se rozhodoval mezi hráčem, jako kterýho bych se míň bál, ale prostě spíš hráčem, kterýmu já bych to chtěl dát, jako kdybych byl v porotě. A neuvažoval jsi třeba, že bys to pustil té Nikole, protože ty si tam díl zpátky říkal, že by si tu výhru zasloužila a vlastně jí by ta výhra změnila život víc? Já jsem to považoval v té finálové dvojce, už jsem si říkal, že to je jako nepřípustný, kdyby to byl nějaký. Tam je prostě blbý na tom to, že kdybych to pustil, tak si myslím, že za prvý by to bylo jako nedůstojný k té hře a za druhý by to bylo nedůstojný vůči Nikole, protože prostě jsem si myslel, že proti mně šanci má a vlastně jako říct, hele, já se vzdávám, ty vyhráváš jako jenom díky tomu, že já se vzdávám, tak by prostě jí zkazilo podle mě jako celou cestu prostě Survivorem, no. Že by to jako vnímala jako nezasloužený vítězství a nechtěl jsem jí jako tohle dělat, no. Chtěl jsem, aby to bylo fair. Kromě titulu Survivora si samozřejmě odnesl i výhru, tak už jsi přemýšlel nad tím, co vlastně, jak s ní naložíš? Výhra už byla naložená. Výhra byla naložená a velice rychle podle mě bude vidět, do čeho jsme ty peníze investovali. Zítra nám bude vycházet večer video, který pohltilo většinu těch financí, takže doufám, že to bude lidi bavit. OK, a ještě se musím zeptat, ty jsi tam byl i vlastně účastníkem těch největších hádek. Prozradíš nám, co konkrétně tam řekl ten Jack? Ono to všechny hrozně zajímá a nikdo to ještě neřekl. Já myslím, že to, že už pár lidí to říkalo, bylo to, ono to nebylo tak jako humorný a vlastně furt trošku to má pro mě takovou jako pachuť, ale dělal si tam srandu z prostě jedné tragédie trošku a připodobňoval to k něčemu, co jsme tam jako zažili a škemral po produkci banán prostě skrz jako lidskou tragédii, která byla hrozně podobná tomu, co se stalo Nikole a mně to přišlo prostě, že to je to totálně za čárou, no. A potom já si myslím, že to ani nebyl vtip, jo, že to bylo něco, co nejdřív řekl a potom se snažil jako schodit, že to byl vtip, že se to nestalo a tak. Takže pořád je to trošku citlivý téma, ale jako Jack si to pak uvědomil, prostě jako teďka jsme spolu v pohodě, no, že prostě říkal, hele, OK, byla to blbost, neměl jsem to říkat. A byl to právě ten důvod, proč si ho nepozval na tu svoji party? Taky. A co je ten další důvod? Řekněme, že to, s Jackem jsem měl jiný plány, který budou odhaleny. No a co vztahy s Pirátem?
ty jsou dobrý, vztahy s Pirátem máme dobrý. V tom videu, který bude právě vycházet zítra, tak máme dokončený i ten duel a naši epickou ságu, která prostě, který osud úplně nechtěl, aby se stala. Takže to, takže s Pirátem jsme se viděli, já nevím, asi 4x od té doby a jsme spolu v pohodě. A když jsi tak zpětně podíval na tu svoji reakci, která byla, tak tebe to zasáhlo v tu chvíli. Trváš si na tom, nebo si říkáš, jestli to nebylo přehnané? Jsem tak cítil, no. Jako, možná kdybych byl nažraný, možná, že kdyby se to stalo tady a hráli jsme Člověče, nezlob se, tak, že mě to tak nevezme, no. Tak já jsem prostě v kluky měl plnou důvěru a jako reagoval jsem takhle a jako jasně, no, bylo to trošku takový jako přehnaný možná, ale prostě jsem to tak cítil, no. Nevím, nechci se za to omlouvat, nemám pocit, že to, že bych jako přešlápnul v něčem třeba v té argumentaci nebo něco takového. Kdybych tam na ně řval, že to jsou jako pitomci nebo prostě urážel a tak, tak asi jo, ale prostě jsem měl zlomený srdíčko. A poslední otázka. Cukerka na noze, splnil jsi tam všechno? Splnil jsem je všechny, ne všechny jsou ve vysílání. Ale jako snažil jsem se poctivě tyhle úkoly plnit, ale už teďka vím, že tam není všechno, no.